Takže do toho předku... Můžu tam dát každopádně bastionku, takže tu tam dám. Jo? Ta se koupit dá. A Akasto... Akasto je to předpažbí, jo? To místo dřevěného předpažbí. Tlumič tam dej taky, ten můžeš, tlumič můžeš. Jo, tlumič určitě ti sníží. Ne, předpažbí to mě, to je pažba. Předpažbí je to vepředu dřevěné, jo? To je, a tohle je pistol grip. No to nemám, ale tady. Máš předpažbí nahoře, toto není předpažbí, to je plynová trubice, kde jsi. Tak kde to vidíš? Nahoře uprostřed, úplně nahoře uprostřed vedle bastionky. Jo, tady, ok, jo, už to vidím. AK 100 teda, dobře, a na to můžu dát teda Katz VFG. Ten je dostupný. Přesně, no ale ještě ta RK 6 je dostupná a ta je lepší než Katz VFG. Dobře, takže RK 6 se postaví. Můžu tam dát teda RP 1, to můžu. Tak, můžeme tam dát normální zase. Můžeš tam dát LKPčko. Ještě... Ano. A co to, a co grip pažbu? Pistol? Můžeš dát pistol grip ten plastový. Ten základní plastový, tak i pažbu, tak super. Jo, ono ti to trošičku zvedá ergo, ten plastový je třetí, první řada třetí. První řada třetí, to PPčko, dobře. Ne, to jsou sloupce, první řada třetí. To je sloupec, první řada, to je nahoře, jak kdyby, to mi. Já už to vidím. A to je takový bezbytečný, mi to přijde. Mě dal plus jedna ergo v podstatě. No, ale jakože můžeš to tam. A to předpažbí teda, to černý a... Tu černou pažbu ještě, jo? Tak. No tu gumičku já tam nemám. Ne, gumičku ne, ale to je všechno. Ale je to lepší než ta dřevěná, zase je tam lepší ergo. Jo, dobře, OK. Jo? To znamená, můžeš tam zvýšit prostě nějakým způsobem ergo. A stojí to pár korun, jo? Jakože... A může se tam přidělat, koukám na to, i laser. Takhle. Laser můžeš přesně tak, jo? Laser tam přidělat můžeš. Tak a prosím tě, když půjdeš k Jägerovi. Jasně, Jäger. Tak u Jägera jsou ty s tou bílou špičkou, ty Eko. Vidím. Čiže šestkové náboje. A FMJka tam jsou ještě. Ale ty nemusíš, ty jsou špatné. Dobře, já takže... řeknu staty. Eko jsou druhé nejlepší. Ale problém je, že na hrudník nezabijou na jedničku, jo? Takže potřebuješ do hrudníku aspoň dvě rány. A probijou ti velmi lehce i trojku, jo? Mm-hmm. Na čtyřku už potřebuješ několikrát, jo? Takže tenhle ten náboj prostě na prvním levelu prostě není tak extra výhodný, to už je lepší hrát asi normálně klasicky 762, jo? Ano. Sranda začíná ve chvíli, kdy jste našli ty APMka, protože v tu chvíli je tam ranivost 90, jo? A probíjí to i pětkový armor, jo? Jasný, ok. Ono by se spíš vyplatilo postavit jakoby sedmičkový AKčko, si myslím, za tři tušonky, když vyměníš AKMO, že 7-6-2 ráže a hodíš tam do toho ty PSka, že jo? Jako se hrál u SKS, tak to by bylo daleko lepší, protože ho postavíš víceméně stejně, jako to VPOčko. Ty staty budou, nebo takhle, ty staty budou samozřejmě lepší, protože to AKMko má menší má menší recoil, že jo? Jo, to VPOčko stojí za to hrát, když máte prostě ty náboje, ty APčka. Jo? Přesně. Jo, jakmile získáte APM náboje, najdete kdekoliv v raidu, třeba v bedně nebo kde tak, tak určitě tohoto vyzkoušet hnedka co nejdřív, jo, na ty hráče. Eko náboje, jo? Jo, triková vesta. Jsem mrtvej. Cože? Jsem prostřelil trojku na poprvé, no. Docela štěstí, čet. Takže prostřelná trojka. OK. Počkej, jo, tady máš čtyřkový, tak. Uh-huh. Jo. A... S tím eko nábojem teda. Jo, mám tam teď eko, takže podíváme se na eko, jo. 32 ze 47 armor, 74 z 85 torax. 25 ze 47 armor, 30 z 85 a začíná mi pain. Jsem mrtvý. Jo. To byly 3 náboje zblízka. Jo, 3 náboje zblízka plus čas ztratil s tím stomachem, myslím. Ano, ne? Jo. Vlastně na armoru jsem ztratil část. Takže vlastně ty 3-4 náboje, no. Takže jo, 4, jo. Ten čtvrtý náboj už bych asi byl stejně mrtvý. Do stejného místa. Jo, myslím si, že ten čtvrtý na torax by šel, no. A to jsou ty eko, no, to je přesně jo. To, co vás ale... Znova, bavíme se o tom, že jsme v blízkosti, jo, čet teďka. Jo, když to budete střílet, trefil, no. Jo, když to budete střílet prostě z větší dálky, tak ten náboj taky ztrácí jako mi na síle. Takže, tady máš čtyřkový armor. Pomoc! Pomoc! Tak, teď bych měl teda umřít na jeden náboj z APM, když najdem. Díku, jo, tak jdem na to.
Neumřel jsem, mám light bleeding a 13,85 hrudník a 20, skoro mám lehce nad polovinu armoru, lehce, 28 ze 47. Druhá rána, jo? Ano. Takže na podruhé to zafungovalo, ale vidíte, přesně teď mě ten náboj vytrolil. Jo, vstřebal to armor. Na jedničku do hrudníku. Žiju, light bleeding, 13,85 a jsem mrtvý. Na dvakrát, pak na dvakrát. Tak prostě na dvakrát. Takže tady nám Tarkov Vicky trošku kecá. Tak, jdem se podívat na ty AKčka. AKSM, nebo kde? U prapora AKSM za 4U. Jo, to krátké, jo? Jo, to krátký. Tak to nevadí, okay. Tak budeme to, protože to koupit jde. Zbytek prostě buď musíte najít, nebo sebrat někde, namodovat se to dá taky. Které jsou, jak kdyby na velké AKčka, tak má trošičku lepší staty. Mhm, jo, přidá, takže to tam můžeme dát, můžeme tam dát takhle lištu. A na tu lištu můžeme dát vlastně třeba PXO, to se koupit dá. A ta lišta na to taky se myslím, že dá, takže tohoto je vlastně komplet AK-74. Pane, nezabijte mě prosím, já chci žít. Tak. Takže PSK, kámo, PSK. PSGS, let's go. A co jsem říkal, na kolik, že by to mělo být? 9. PSko. Ne, mě bys mě prorazit teoreticky na jeden, ne? Možná, jo, přesně, možná na dvě rány bych tě mohl zabít. Dvě až tři rány, víc by mi to nemělo zabrat. OK, na trojkový armor, tak let's go. Takže první. 54. Teď nevím, to byla třetí? Na druhou jsem žiju ještě. Aha, já jsem měl asi... Full auto jsi dal? Já jsem měl full auto a... Takže tři rány. A teďka máš PSK, jo, zase? Jo, zase tu samou ráži. Ta samá ráže, ty samý náboje, ten samý náboj. Jenom je rozdíl armoru. Přepl jsem na single a jdu. Jedna. Ano, 78,85 a armor poškození. 36,9. Sniperské. Čili po nás. Jako jo, no. Jdu blíž takhle ke zdi. Jo, on jo. A on na mě furt vidí, bo. No, prostě no, střívej. Kolik to bylo? Teď mě trefil. Ty hajzle! Ty vole! Ten byl můj, ty hajzle. Mám tam... PP. PP na čtyřkový armor, jo? Mělo by to být 3 až 5 nábojů. Dobře. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Jo. Jo? Čtvrtý, jo. OK. Cool. Takže vlastně ty PPčka jsou fakt už silnější a když si vezmete 4 náboje versus 9, kolik bylo předtím na trojkový, jo, takže ty PPčka dají se myslím najít, jo, a klidně je berte, jo, dokud nebudete mít prostě fakt pořádné náboje. No nic, tak mosinku, no, tak obyčejnou mosinku prostě a na to se dá koupit náboj, že jo, LPS, že jo. Jo, LPS klasické, no. Jo, a to je silný náboj taky, jo, na ten začátek, jo. Takže. Tak tu teď nemusíme si kupovat, ukážeme si to s tím nábojem na té zbraní, co mám já. No jasně. Na té SV-90. Jasný, jasný, OK. Takže, kámo. Mě tím ujebeš, ty vole, na takovou blízkost. To vidím. Ty vole, takový kanon na mě míří, OK. Ale vlastně neměl bys mě teda zabít na jeden náboj, takže let's go. Takže hrudník poprvé. Zas na druhou stranu, pokud to má na něco... OK, jeden náboj, mám pain, 19,85. Jo, je to tak, na dva náboje. Zas na druhou stranu, ale pokud mě trefíš kamkoliv jinam, tak bych měl umřít. Ne, hele, umřít můžeš, do stomachu můžeš umřít až ve chvíli, kdy je černý. Takže já ti ho první musím odvařit. Jo, dobře, okay. A pak tě do něho musím trefit. Do ruky můžeš umřít, do nohy, až když je černá. Když je černá. Zatímco hrudník a hlava, to jsou jediné dvě místa, kde můžeš umřít na první shot, pokud máš dostatečný vlastně, dostatečnou ranivost toho náboje. Jo. Takže če, tady máte Mosina, koupíte u prapora na levelu 1 RLPS, stojí 319 rublů a máte myslím, že neomezeně, kolik jich tam je? Skoro neomezeně, víceméně, můžete jich koupit, kolik chcete. Jo, je teda blbý, že to je bolt actiona, takže vlastně musíte po jednom, ale zase na druhou stranu je to celkem randa, když někoho trefíte. Tak, a poslední tu brokovnici teda asi. Tu najdeme u Jägera. Pumpovačku. Máš brokovnici nebo mám vzít?
Nemám, vem. Vemu ji i s nábojem a Express Buckshot, jo, vidím to, 6,5. Jo, máš tam, dobrý, je tam 9 broků, jo, je tam 9 broků, každý zraňuje za 35, takže 9x35. Jako všechny buckshoty mají trojku do armoru. Trojka znamená 5 až 9 ran, jo, do armoru. To znamená logicky, samozřejmě potřebuješ to hrát na hlavu, anebo na ruce nohy. Mhm. Jo, tohle je legmeta. Každopádně, můžeme to zkusit ty nohy, jo? Mm-hmm. Protože tohle se nehraje do armoru. Takže tady nejde vůbec o armor, můžeme zkusit kolik ran do nohou, jo? A pak ještě třeba koupit grizzlyho, slagy? Ale ty slagy, to je něco úplně jiného, to se nehraje na nohy, to už je právě potom... Žádný z těch nábojů, co tady máme, se nehraje do armoru? To je jedno, tak vezmeme teda ten Express Buckshot, takže to by měl být vlastně nejlepší náboj, co se tady dá teďka koupit. Jo, vem určitě Express Buckshot. A pak jsou tady jakoby obyčejný buckshoty. Jediná výhoda těch Express Buckshotů je, že mají 15 accuracy, jo, procent. Takže OK, takže berme to tak, že vlastně teďka je to nejlepší náboj, jo, ten Express, jo, co se dá koupit na levelu 1. Ano, jo, v tuto chvíli slagy pouze pokud umíte dávat hlavy, pak to prostě, ale... Přemýšlím, proč by hrál na hlavy brokovnici, když na hlavy můžu hrát cokoliv jiného. Tak jako tam není moc co ukazovat prostě, že jo? Jo, to je pravda. Jo, prostě do armoru to není, jako můžeme si ukázat jednu hru jakoby na armor a jednu hru prostě na to, že jo, na nohy třeba. Takže, zkusíme první to, nohy. Můžeme zkusit nohy. Takže jedna. Druhá. Krvá jsem úplně všude. Jo, dvě rány na nohy. Jistě. Každopádně viděli jste, že na blízku dvě rány do nohou, jo? A to mi tom dal pumpovačku, kdybych měl poloautomat. Tak jsem hned. Tak je to ještě rychlejší. Okay, tiskový armor do toraxu, jo, teda. Jo. První rána. Pohotilo. Ubralo mi to, ale hodně to pohotilo. Střívej znova. A ruky něco dostali? Ruce vůbec nic. Teďka i stomach dostal. Aha. Armor je na půlce zhruba. Třetí. Čtvrtá, pátá, šestá. Až na šest. Jo, jo. To je prostě lepší fakt buď do ruky, do jednoho místa, anebo do nohy. Či hlava, že jo. To je jakoby maximum z brokovnice, co vytěžíš, no, teďka. Jakoby na levelu 1. Ještě bych možná mohl udělat nějaký dovětek. Nebo ještě něco udělat? Něco říct pro Bemátka, chat? Nebo nenecháme toho Bemátkovi? Ne, já se na Bemátka, já jsem se třeba radši sám, ty vole, mi to nepochopil. Cože? Náboj? Ty děláš prdel, ne? Takže já vám moc krát děkuji za to, že jste tady byli, doufám, že se vám to líbilo, něco jste se třeba i přiučili tím, že jsme tady něco ukazovali. Jo, budeme s tím samozřejmě pokračovat, pak budou prostě level 2, budeme ukazovat i na úkoly, takže to je to prostě, je to prostě, hele, tenhle ten vibe jsem si řekl, že to je prostě potřeba. Pak se to dá nějakým stylem ještě trošku recyklovat, ale to nejdůležitější už bude řečeno. Pak už se to bude držet víceméně té hry až do konce, pokud to nějak radikálně nezmění, si myslím. Každopádně dobrou noc všem přeju, hezky si vyspěte. Díky, že jste tady byli. Čauko, čauko.